Tak je to lepší. No, ale to bude slabá dneska. Jdeme na to! 3, 2, 1, 2! Sorry. Kurva.
poneseme a dolů si sjedeme. Děkujem, děkujem, děkujem. Pozor, běžci! Díky. Díky, díky. Souboj, pojďme! Dneska to vypadá, že by mohlo. Jo, jo. Pěkně! Pojď, pojď, pojď! Je to doma, je to doma! A, vyšel už. Takže... Tam jsem to už udržel a jsem se trochu pěkně, Michale, pojď. Přibližoval. Pojďme, pojďme! 100 metrů a ztratil jsem se.